Zdravím, u toho COVID-19 celkový počet provedených laboratorních testů je 131 542. Celkový počet osob dosud prokázaných onemocnění COVID-19 je 6 141. Aktuální počet hospitalizovaných s onemocnění COVID-19 je 428. Aktuální počet osob s prokázaní onemocnění COVID-19 hospitalizovaných bez vyléčených a s úmrtí 5338. Celkový počet vyléčených po onemocnění COVID-19 dle hlášení je 642. Celkový počet úmrtí v souvislosti onemocnění COVID-19 161. Tudíž vám tady ukážu pak ty hodnoty a ještě se jdeme podívat, než to. Celkový graf, tady máme přehled za posledních 14 dní. Nejvíc, tady ještě mám graf, nejvíc má hlavní město Praha, to je jasný, protože se tam lidi hodně scházejí, jakoby v České republice, takže tam je nejvíc procento. Ukážu zase graf a celkový kumulativní počet provedených testů je tady taky graf. Takže já jsem řekl úplně všechno o tomhle tom. Myslím, že aktuálně máme všechny COVID-19, se už to trošičku nějakým stylem zlepšuje, krom té Prahy. Praha je nejvíc ohrožena, takže to víme, to známe, takže se mějte, doufám, že tady budou odběry, lajky, docela mě tohleto zajímalo, takže u aktuálních COVID-19 se rád přečtu nějaký ty grafy a nějak kolik jich je. Je to takový zajímavý, abyste měli tady nějaký téma, tak jsem tohleto vybral. Takže se mějte, užívejte krásného zbytek dne a zatím ahoj.